Černá perla je pravděpodobně tou nejznámější pirátskou lodí, ale toto plavidlo začínalo se jménem Vicky Trench. Proč byla perla přejmenována? Proč patřila cutleru Beckettovi, který se jí rozhodl nechat potopit? A jak Jack černou perlu vůbec získal? Nevíme, kdy byla Vicky Trench postavena nebo jaká byla její první posádka. Z lodi se ale časem stala pirátská loď, která se zapojila do boje s Armandem Salazarem, který se pokusil vyhubit všechny piráty. Venč se svým kapitánem Morganem účastnila i závěrečné bitvy, která probíhala nedaleko Ďáblova trojuhelníku. V ní se utkali piráti s tichou máří, kterou se snažili potopit. Výsledek byl pro ně ale zdrcující, protože všechny lodě byly potopeny a Armando Salazar se rozhodl zabít i všechny přeživší, kteří se mu vzdávali. Zůstala jen Vicky Trench, jejíž kapitán byl smrtelně zraněn. Morgan se tak rozhodl předat svou pozici i s kompasem mladému Jacku Sparrowovi, kterému bylo v té době teprve 18 let. Teď je to na tobě, Jacku. Tenhle kompas ti ukáže, po čem toužíš. Venč byla značně poškozena a piráty od Španělů dělil kouř, takže měli šanci uniknout. Jack se ale rozhodl, že se jich pokusí zbavit jednou provždy. Vylezl tak do vraního hnízda, ze kterého se rozhodl získat pozornost Salazara. Ten se na jeho pokyn nevzdal, ale dal příkaz, aby tichá máří pronásledovala Venč. Obě lodě mířili k Ďáblovu trojuhelníku, ale Jack s posádkou se na poslední chvíli otočili a tak už nestihla větší a těžší máří reagovat a Salazar s posádkou tak zamířili ke své smrti v trojuhelníku. To znamenalo obrovské vítězství pro piráty a zároveň prohru pro Salazara, který ztratil zdánlivě vše téměř před koncem své mise. Každý člen posádky Venč se proto rozhodl dát Jackovi nějaký předmět jako poděkování a jedním z nich byl i jeho klobouk, který pak kapitánovi vydržel dlouhá desetiletí. O 7 let později pak byla Venč pouhou obchodní lodí, kterou se rozhodl koupit Cutler Beckett z východoindické obchodní společnosti. Loď byla v přístavu Calabar, když do ní připlul Jack Sparrow na lodi Fairwind. Objevil se zde, aby dal Beckettovi zprávu o tom, jak se mu podařilo zachránit loď a většinu jeho nákladu před piráty. Cutler odhalil Jackův talent a chtěl, aby se stal kapitánem lodi na převážení otroků Merlin. Tato žádost byla ale odmítnuta a tak se Jack místo toho stal kapitánem právě lodi Vicky Trench. K té si vybudoval zvláštní vztah, protože viděl, že se jedná spíš o klíč k jeho svobodě, než jenom o obyčejné plavidlo. Jednoho dne dostal ale Jack od Becketta příkaz, aby mu zjistil polohu ostrova Kerma, na kterém se nacházelo nesmírné bohatství. Jack samozřejmě zjistil, ale rozhodl se, že i svému nadřízenému nepoví, protože věděl, že by udělal z místních obyvatel otroky. To Becketta rozzuřilo a tak se rozhodl Jacka nechat převést jinou zásilku z otroky. Kapitán Venč se tak rozhodl je ale vypustit na svobodu, protože se k ním nedokázal chovat jako ke zboží a za trest byl tak označen jako pirát. Na obou z nás to nechalo stopy. Jakou stopu nechal on na vás? Beckettovi ale nestačilo doživotní odsouzení Jacka k pirátství a tak se rozhodl i zničit Vicky Trench. Tu nechal zapálit a jeho muži nutili Jacka, aby se díval, jak jeho oblíbená loď hoří. Sparrow ale nemohl ten pohled vydržet a tak se vymanil ze sevření vojáků a pokusil se Venč uhasit. Spadl na ní hořící trám a po chvíli se probudil ve zvláštní říši, ve které potkal Davyho Jonese. S ním uzavřel dohodu, že mu loď na 13 let vyzvedne a Jack bude poté sloužit 100 let na posádce bludného Holanděna. Pán moře dodržel své slovo a Venč se tak vrátil na hladinu. Jack se rozhodl nechat natřít její trup na černo, vyměnil i plachty za ty s černou barvou a celou loď pak přejmenoval na Černou perlu. S tímto na první pohled pirátským plavidlem se pak vydal na moře a další 2 roky plul po Karibiku, kde se do jeho posádky připojil i například Hector Barbosa, který se později stal prvním důstojníkem. Za měsíce na moři se Jack vydal například na výpravu za elixírem Shadow Gold, ale zjistil také polohu legendárního ostrova Isla de Muerta, ve kterém se mělo skrývat prokleté astécké zlato. Jack se rozhodl vydat pro tento poklad, ale na perle vypukla vzpoura vedená právě prvním důstojníkem Hectorem Barbosou a Jack tak byl vyložen na opuštěném ostrově. To je zase ten ostrůvek, jehož guvernérem jsme tě jmenovali už minule. No, všiml jsem si. Barbosa tak jako nový kapitán pokračoval s perlou až k ostrovu, kde piráti ukradli tolik zlata, kolik pobrali a vydali se ho všechno utratit. Jak se ale později ukázalo, tak byly astécké mince opravdu prokleté a piráti se tak pokoušeli dalších 10 let získat všech 882 zlatých mincí, které utratili. I když sama perla nebyla prokletá, tak jí kletba také ovlivnila a když loď plula, tak kolem sebe měla hustou mlhu. Prostrhané plachty a vysoká rychlost pak jen přiživovaly pověst, která mluvila o nejrychlejší lodi v Karibiku. Ta se vždy objevila v nějakém přístavu a bez varování v noci zaútočila na město a po chvíli z něj zbyly jen trosky. O této legendě se doslechli Mulroy a Murtok a nevěřili Jacku Sparrowovi, že tato loď vůbec může být reálná. O tom pak i v přístavu vypukla hádka, protože se námořníci nemohli shodnout, jestli je pověst pravdivá. Černá perla existuje? Ne, neexistuje. Ale ano, viděl jsem ji.
Perla s Barbosou kdysi potopila i jedno britské obchodní plavidlo, na kterém se plavil mladý Will Turner. Posádka v té době ještě ale nevěděla, že právě on měl poslední minci a i krev, která byla potřeba ke zlomení kletby. Když se mladý námořník dostal na Dauntless, tak mu minci pro jistotu vzala Elizabeth Swanová, která i pirátskou loď v dálce zahlédla. Piráti tak raději odpluli a dalších 8 let strávili na moři. K získání poslední mince se přiblížili, až když Elizabeth spadla z Fort Charles do vody. Prokletá posádka se tak vypravila do Port Royal a na město v noci zaútočila. Pintelovi a Raggetty mu se podařilo zajmout Elizabeth, která chtěla vyjednávat s kapitánem. Všichni tři se tak dostali až na Perlu a protože se Elizabeth představila jako Turnerová, tak si posádka myslela, že právě její krev potřebují. Fajn. Pokud nemá žádnou cenu, pak nemá smysl si ho nechávat. Perla tak s Elizabeth od Port Royal vyplula a vydala se na Isla de Muerta, kde zakotvila. Dlouho ale u ostrova nevydržela, protože posádka zjistila, že Elizabeth opravdu nepotřebují a tak se Barbosa rozhodl pronásledovat Interceptor. Vy ale nemusíte nikoho pronásledovat, protože pokud chcete vyhrát hru LEGO Piráti z Karibiku, tak stačí, když se vydáte do komentářů a napíšete tam, který kapitán Černé Perly byl podle vás lepší a proč. Ať už vyberete Jacka nebo Hektora, tak nezapomeňte na odběr, aby vám vyhlášení soutěže ani žádné další video neuniklo. Bitvu s Interceptorem ale Perla bez problémů vyhrála, protože z lodi královského námořnictva při pokusu o útěk námořníci vyhodili všechnu munici. Perla ale i tak utrpěla poškození, což se nelíbilo hlavně Jackovi, který byl zavřen v cele. Přestaňte dělat díry do mé lodi! Zanedlouho už byla ale Perla zpět u Isla de Muerta, kde se posádka znovu vydala do jeskyní, kde už podruhé překvapil Jack Sparrow. Tentokrát se většina pirátů vydala bojovat ven s královským námořnictvem a zanedlouho byla konečně zlomená kletba Willem Turnerem. Jack Sparrow také zabil Hektora Barbosu a tak byla Perla bez kapitána a posádky. Toho ale využil Gibbs a se zbytkem pirátů z Interceptoru na Černé Perle odpluli. V tortu se pak sobě přibrali i další nové členy a opravili poškození, která Perla utrpěla. Po 10 letech také mohla Perla konečně plout bez mlhy, která byla kvůli kletbě všude okolo ní. První cesta nové posádky vedla do Port Royal, kde Jack čekal na oprátku. Za pomoci Willa Turnera se mu ale podařilo uniknout a Jack tak spadl z pevnosti, doplul k lodi a s Perlou vyplul dál. Tak do práce, vychátrolína! Všichni na palubu! Napněte plachty a světrem o závod! Jack se tak jako staronový kapitán vydal na řadu dobrodružství a z posádku například bojoval s piráty, neživými, královským námořnictvem, zajímal obchodní lodě nebo i hledal poklady, které se v 7 oceánech skrývají. Někdy během svých dobrodružství také Perlu pronásledoval James Norrington s lodí Dauntless, ale Jackovi se podařilo královskému námořnictvu uniknout, když vplul s Perlou do hurikánu u Tripolisu, což je hlavní město Líbie. Norrington se rozhodl piráty pronásledovat, ale když vplul do hurikánu u Tripolis, tak byla Dauntless potopena a Norrington se rozhodl rezignovat na svou pozici. Co se ale dělo s Perlou dál a na jaké další dobrodružství, která jsme ve filmech neviděli, se s Jackem vydala? Pokud chcete pokračování, tak nezapomeňte napsat do komentáře Perla a pokud vás zajímá, která loď z Pirátů z Karibiku je nejsilnější, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.